Zdravím, já jsem Mafoš a dneska vás chci přivítat do takového toho tutoriálku, jak udělat vlastně game server. Ten vám zatím ukážu přes Hamachi a až si seženu epiky na svůj, tak vám to ukážu i přes veřejnou IPnu a whitelist. Takže OK, co k tomu budeme potřebovat? No pet plus Hamachi a server files. Tyto soubory vám pošlu jedině přes Skype, žádné odkazy, takže si mě přijďte na Skypeu, samozřejmě, že mě budete mít v popisku videa, tam dole, a bude tam i stránka facebooková, takže kdybyste se chtěli náhodou přidat na můj server, tak mi napište, jo. A dnes bude na konci videa, vyhlásím i soutěž o to, jak se dostat na můj server, takže se rozhodně zúčastněte a přijďte, jo, když se vám to povede teda, tady vítězí rychlost. OK, jdem na to. Takže co děláme úplně první? Tady si nainstalujeme tyto tři, no vlastně nám to pošlu, takže tady toto si vlastně dáte někam na plochu třeba. A jo, já jsem zapomněl, ještě potřebujete XAMPP. XAMPP vám samozřejmě taky pošlu a ten si uložíte do počítače, místní disk C a dáte si ho tady, jo. Prostě si ho musíte dát do C, to je to hlavní. OK, teďka si zapnete Hamachi. Mě už samozřejmě jede, jo, já už tady mám, vidíte, udělaný, jak to říct, místnosti, roomky a samozřejmě, jestli to nemáte stáhli, tak tady dáte, tady vás to už navede, jo, ono vás to navede, jak to spustit a zaregistrovat se, nebo jako zaregistrovat se, prostě spustit. Teďka, už jste v něčem takovým, jak jsou já, takže dáte, pardon, dáte create, tady napíšete něco třeba sfgame, 3 tečky, a tady dáte heslo, potvrdíte heslo a dáte vytvořit, jo, a vytvoří se vám tady toto, že tam nebudou ti lidi, jo, a ten potom tím, a vlastně těm vybraným, kdo půjdou na server, tím akorát rozdáte to, co jste tam teďka napsali, takže jim dáte, já to ještě ukážu, IDčko jim dáte a heslo, a oni vlastně, když nebudou vědět jak, tak sem napíšou to ID a sem napíšou to heslo, není na tom nic těžkého, takže to bychom měli Hamachi. To si můžete klidně tady dát křížek, nezavře se vám to, nebojte, budete to mít tady. Dále, jo, když vám tam bude skvítit tady ten vykřičníček, nemusíte se bát, nic to neznamená, žádná hrůza. OK, dál jdeme teďka na XAMPP nastavení. Někteří mi psali, že jak jsem udělal vlastně server, že jim to přes XAMPP nejde, že mají Windows 8 1, takže nevím, opravdu mám sedmičky, jak vidíte, takže nevím. OK, jdete do C, sem si dáte XAMPP, jo. Máte tady strašně moc složek, ale nás zajímá jenom HT. Takže to otevřete a nic to nemáte. Tady jak máte ty server files, tak to normálně otevřete, klidně tady v tom, nebo už si to rozbalte, jo. Ono vám to načte ty soubory, co v tom všechno je. Už to je OK, takže všechno, co máte tady, normálně, jak kdy ho označíte a přetáhnete to sem. A teďka vlastně akorát počkáte, než se vám to tam dá, jo, tak chviličku strpení, já to přeskakovat nebudu. Prostě ono vám to tam dává rasy, nastavení, jo, shopy, všechno je tady v tom obsažené, ale já vám, ještě tam jeden bug, který vám ukážu, jak spravit vlastně. Jinak by vám, myslím, že by vám tam šla jenom černá obrazovka. Tak pojďme. Jinak, můžu vám poradit, jak nastavit nekonečné piva, taky na Skypeu. A potom, čem by se vám mohl pomoct, jo, třeba jak tam spravit ty bugnuté mounty, takže vlastně, že vám tam Draco Griffin stojí, no, Griffino Drag, no, jak se to jmenuje, 800 houbiček, potom jak dát houbičky lidem na serveru a jak dát goldy, plus jak si givenout itemy, jak jsem to chtěl, epiky, jo, ale na sebe, samozřejmě to nebude v obchodech, ale můžete to dát na sebe. To by bylo když tak v příštím videu, kdybyste měli zájem a byl by nějaký odběr a like, jo, to by jsem klidně udělal, nejsou žádný žebrák, takže vám plus nechci nějakých 100 odběrů, ale jako aby jsem třeba jste mi napsali do komentů, že chcete další díl, že chcete poradit na Skypeu, klidně si mě přijdejte, já s váma projdu celé klidně od začátku a pomůžu vám s tím, jo.
Tak, teďka budeme připisovat celkem dost věcí, takže je to takový, to je asi teďka ta nejtěžší část, no, co bude teďka následovat. Jo, a ono je to přitom velmi jednoduché. Já nebudu nikam spěchat, doufám, že vám to zatím vysvětluju úplně dopodrobna, takže tomu chápete prostě. Já nevím, co jsem mohl říct ještě Gamači, jo, že samozřejmě, že vám to dá pošlu po tím Skypeu, jo, takže se mě neptejte na odkazy, prosím vás, vyslechněte si celé video. A kdybyste náhodou něco nepochopili, tak tam dole na videu je taková čárka, ona vám běží. A když, jak kdyby kliknete na tu čárku a držíte myš a posunete trošku dozadu, tak nečekaně se vám to vrátí a můžete si mě poslechnout znova, ale tomu byste normálně ani nechtěli věřit. OK, teďka jak jsem dal tady toto, tak to můžeme zavřít, jo, to dopišu, to už je jedno. Tak, jdem na to. Takže, zde je vaše, tady si všímejte tady tohoto řádku, jo, je to hnedka ten druhý pod PHP. Takže zde připíšete ten host a je tady vaše IP, tak tam napíšete localhost. Jo, a teďka název. Název bych jsem doporučoval třeba sf game, nebo si to nějak pojmenujte, to je na vás. Tady nic nepřipisujete a tady máte uživatelská databáze, jo, uživatel DB. Zde napíšete root, R-O-O-T. A heslo? Jelikož jdem přes zamači, heslo nepotřebujeme, takže to v klidu smázněte. A to je všechno, co jsme tady nastavili, zatím jednoduché. Normálně dáte křížek. Ano. Jo, pardon, teďka bych na něco úplně zapomněl. Ještě tady jedna věc, což je tady toto, jo, ten notepad. Takže snad jsem teďka nás nejel moc rychle, ale samozřejmě si říkáte, jak to otevřít. Omlouvám se, strašně moc, má chyba. Vlastně tady dáte, klikněte na to pravým, na ten soubor a dáte tady, myslím, otevřít v programu 3 tečky a tady to samozřejmě určitě nebudete mít, jo, když tak dejte další programy a když to tady nebude, tak dejte ještě procházet a dejte, na plochu jste si to uložili, jak jsem vám říkal, tak dejte plocha a tady na to dvakrát klikněte, jo, a on už se vám to sem tady tak pěkně přidá, místo tady samozřejmě to. Tak, teďka jdem, toto je to nejtěžší, tak to nechám nakonec. Teďka tady index. V indexu tady si vlastně si jdem úplně dolů a přepíšem tady přepíšem, jo, vaše IP, ale sem už napíšu úplně něco ničeho. Teďka máte hamači, ježiš, to jsem nechtěl, máte hamači, tak si prosím vás otevřete, tady jak máte vašu IPinu vlastně, tak tady klikněte pravým, dáte copy IPv4 adres a zase můžete dát křížek. A sem za ty 2 čárky dáte Ctrl+V, on se vám tam vloží a hned pod tím, jak je napsané vaše IP, tam uděláte to samé. Takže to je všechno, co se tady nastavuje, tady v tom souboru, takže zase můžete dát křížek, ano. Tak, dál, klient, CFG. Tak, zde je všude, kde je napsána vaše IP, tak to smáznete a zase tam vložíte tu vaši hamači IPinu. Tak, úplně všude, jo, kde je vlastně napsána vaše IP. To už si klidně udělejte beze mě, toto můžete přeskočit, já to tady udělám pro některý, kdyby se chtěli ujistit, jo, kde všude je to potřeba udělat. Tak, není co bych tam, toto jsou úplně ty nejhorší chvíle, když neví člověk, co má říkat, že vám sem asi pustím nějakou písničku, ne, jako to bylo obrazně řečeno, že to je jediné, co by si tak mohlo dělat, jo, protože to se blbě komentuje vlastně, když tady dělám furt jednu věc dokola, jo. Tak, ne, no, chvilka ticha bude. Jo, hotovo. Takže pro jistotu řádek 7, 8, 10, 14, 25, 31, 35, 36, 48, 26, 26, 2 lomítka, 26. Dáte za skřížek, ano. Teďka se dostáváme k tomu nejtěžšímu, což je request. Ale tady samozřejmě, že byste to museli hledat dlouho, tu databázi, já si přesně nepamatuju kde, ale tady máte nahoře takový pluginy, jo, různé ptákoviny, vy dáte samozřejmě najít a hnedka to nahoře najít 3 tečky.
a tady napíšete, už to tady mám, pro jistotu napíšu ještě jednou databáze. Tak, vidíte to tady? Tak to vám prosím napište a jdete to bokem, zmáčknete Enter, ještě jednou Enter a tady to je, jo. Tak, a tady se rovnou dostáváme už i k bugu. A to můžete teď zavřít. OK, první vyřešíme bug. Prosím vás, bug. To je jedno, jo, bug, ty vole, z doby ledové, vole, bug, to je jedno, já to nechápu, moje angličtina velmi bídá. OK, tady máte databáze, tady máte jeden řádek pod databázi a hned ten druhý. Tady je ten bug, jo, prosím vás, když kliknete, vlastně vidíte, že tady je mezera, jo, snad to viděl všetci. Prosím vás, dáte backspace, takže vám to smaže a hnedka dáte mezerník, on se vám to vyrovná. A hnedka čekneme další bug, který je tady za tím heslem, jo, tak tady si zase dáte před tu závorku a dáte backspace, takže vlastně to vám jenom smaže. OK, jdem na to heslo, smažem, tady další heslo smažem. Uživatelská databáze napíšete root, R-O-O-T, teďka uživatelská databáze, R-O-O-T, teďka název databáze je sfgame, prosím vás, kdybyste si dali nějaký jiný náhodou, než jsem si tam dal já, jo, hnedka to první, a něco to bylo, jo, se podívám, kdybyste si, jo, account, tak kdybyste si tam dali nějakou jinčí náhodou název, tak prosím vás, dejte i sem, jo, tak jste si dali tam nějak, by to házelo určitě nějakou chybu. Tak vaše IP a tady zase menší změna, tady napíšeme zase local host a pod vaše IP zde napíšeme také local host. Jo, je to local host. A tady to uděláme úplně to samé, takže vaše IP local host, název databáze sfgame, uživatelské jméno root, heslo není, takhle, tak, zase to uložíme a je to, tak, teďka vlastně se vrátíte do nastavení toho XAMPP, jo, dal jsem jenom šipečku zpátky, tak tady máte XAMPP control. Prosím vás, ještě než se to budete snažit spustit, musíte mít vyplý Skype, jinak já vám ukážu, co se stane, chviličku strpení, jelikož mě to musí načíst, už to tady je, super. Tak, musíte mít vyplý Skype, jinak když zmáčknete toto, vám tady svítne oranžová a hned červená, jo, takže vám to nebude, prostě se to nebude chtít načíst. Tak, MySQL. Prosím vás, dáte tady start, jo, takže nastartujete tady tyto dvě, aby vám to svítilo zeleně. Pokud vám to bude svítit zeleně, nepůjde to, musíte mít hlavně vypnutí Skype. Jak toto nastartujete, klidně ho můžete znovu zapnout, jo, už to není žádný problém. Tak a teď jdeme na to hlavní, což je nastavení vlastně už samotného webu. Tak, tady jak máte MySQL, tak tady dáte admin, jo, je to hnedka to druhý. Můžete to klidně vykřižkovat, zase vám to zůstane tady, takže v tom není problém. Co je tady? Soubory, jo, to můžete zavřít už, jo. Tak, počkáme, než mi to najde. Super, jsme tady, PHP MyAdmin, to je celou dobu, co jste nastavovali, je to ten váš localhost. Tak, teďka dáte vlastně tady vlevo, v té tabulce dáte nová. Tak, a teďka jména, databáze, třeba dejte sfgame, já už tady mám sfgame jednou, tak já dám sfgame lomítko 1, vy tam klidně nechte sfgame 1, jo. Tak, tady to tak nechte, jo, a dáte vytvořit. Tak, vytvořená jedna. Znovu si to rozkliknete tady už vlevo. Samozřejmě, teďka máte tady toho hodně, nevíte, co s tím dělat, jo. Třeba tady máte nahoře struktura, SQL, vyhledávání, dotaz, export, import. Když si kliknete na import, je to taková tabulka, vypadá to skoro kalkulačka, a tam je taková červená čárka, nebo co to je. Kliknete na to a tady dáte teďka procházet. Dáte si zase plocha, počítač, místní disk C, XAMPP, htdocs, což je tady, a tady rozjedete sfgame SQL, sfgame.sql. Klikněte na to dvakrát, máte to tady. Prosím vás, nic ničeho už tady nenastavujte. Teďka dáte proveď. Tak. Provádím, startuju, nacházím, super. Jo, já vím, hratelný. Máte tady teďka hodně věcí.
nic už s tím nedělejte, vidíte jako, že mi to najelo, tak vám to musí najít taky. Pokud vám nenajde tady toto, není chyba ve mně, ale je někde chyba vás, prosím vás, zkuste si to najít, jo, vyhledat, projít si to klidně znovu, pokud vám to nepůjde ani tak, napište na Skype, já to s vámi projdu, mě je to fuk, jo, já vám s tím klidně pomůžu. Tak, teďka dáte, to už můžete zavřít, teďka si otevřete třeba Google Chrome, pro mě, za mě je to jedno, jo, šumák. Tak, a teďka sem vlastně si tady si skopírujete, pardon, mám pomalý internet, já vím, uvědomuji si to, teďka otevřete zase hamači, dáte copy IPv4 adres, toto budete poslat kamarádům taky, jinak byste tam nedostali, dáte Ctrl V, je to už jak kdybyste mu poslali normálně IPinu, jo, samozřejmě, že vám tady nebudete mít žádné zaregistrované účty, toto už je můj rozjetý server, takže asi tak, jo. OK, no, dáte úko a nějaký, nebo co to je, spojení se sami, možná nejste připojení internetu, právě probíhá údržba serveru. Aha, tak to se vám omluvám, já bych musel smazat tamto. Moment. No, já se vám omluvám, tady chyba strany, jelikož já mám zrovna spuštěné 2 servery, což nejde. Takže já nevím, jak to udělat, já už tam mám prostě lidi, kteří už tam hrajou, takže se moc omlouvám, jo. Nevadí, vy si tady nechte tu složku, tu v game, já už vím, jak to udělám, tak já to celé smáznu, jo. Сейчас, vy to nedělejte. Počkej, jak to uděláte, tak to budete muset dělat znovu. Dělej. Tak, jo, a vy si vemte, že toto je ten váš soubor, prosím vás, co jste sem dali, jo. Tak, teďka jsme v tom souboru, i kdyby jsem teďka nic neudělal, jo. Jsme tady, super. Teďka vrátíte zpět, toto necháte běžet, necháte to běžet, jelikož tohoto si nevšimejte, prosím vás, zavřete teďka oči, prosím, jo, jinak vy budete úplně domotaní, jo, zavřete oči. Tak, počítač. Já tady vrátím svůj soubor, který jsem schválně vyndal k sám. Já toto smáznu. Jo, prosím vás, toto teďka nedělejte, co dělám já, prosím vás. Ani mě neposlouchejte, děkuji. Prosím vás, vypnout si reproduktory, sundejte si sluchátka, vole, pojďte nakopejte mě držku, a že jsem to udělal špatně, jo. Tak, já počkám, jestli mi to smází, že jo. Ježiš, to je vole zas věci. Jo, už to máš, je super, jedna složka, pojďme. Vole, recyklace, vole, co třídíš, odpad, vole, no asi jo, vole. Na papír, vole, no už, jo, super, ok. Já jsem tam mohl dělat toto, no, káre. Odstranit, jo, super. OK, takže teď jsme v té fázi, kde vy jste se měli připojit na server. Takže otevřete si Google Chrome, zase půjdete do toho hamači, já vám teda ukážu ještě jednou, dáte copy IPv4 do skřížek, dáte Ctrl vložit, jo, a teďka vám tady najde toto a vy tady budete mít. Tak. A jo, vidíte, že takhle vám to pojede, já se omlouvám za lagy, jo. Ale normálně nejsou lagy, jo, hraje tady strašně moc lidí, vidíte majitel mafiánek, to už vy si tady zaregistrujete, jo. Mám tady nagivované statusy, což vám klidně ukážu v příštím videu jak. Takže, teď je tady poslední věc, jinak tady vytvořit si postavu zde, jo, normálně si ji vytvořit jak na ofiku. Jo, samozřejmě tady budete mít načtené. Poslední věc. Vyhlašuj soutěž. Takže ukážu vám, jak soutěž bude probíhat. Já něco zkusím. Nevidíte, super. Takže game 5 a já si tady teďka napíšu 4místné heslo a vy si potom tipnete z čísílek, jo, od vlastně od desítky, ne, od 0 do 20, jo, takže game 5, toto si prosím vás zapamatujte a teďka dám to heslo, jo, dám L, K a teďka dám nějaké číslo a dám S.
LK. Počkej, já tady napíšu znovu, napíšu si to ty vole sem ještě. Nebo já bych to zapomněl, vás hlava díravá. Takže textový dokument. Samozřejmě číslo nedoplním. LK. Teďka bude to číslo, jo. Buď teďka od 0 do 20 a S, jo. OK, uložit, číslo si zapamatuju. Dobře, jo. Tak, a dám vytvořit, vidíte, že to tady je. A je to heslo, které si tipnete a můžete se dostat na server iPinu, vám dám do videjka, kdo by chtěl, přidejte si mě na Skype, pošlu vám soubory. Ale jo, to, no dobře, to už bude, zbytek informací bude v popisku videa. Tak já se s váma loučím, děkuji za zhlédnutí, doufám, že jsem vám pomohl a jinak, Juice. Jinak, když to sleduješ, buď dobrou chuť, dobrou večeři, vole, zdar, prostě dobrou noc, dobré ráno, měj se, jo, Juice.